Čau lidi, vítám vás u dnešního epického vlogu. Jsem tady společně s Alenkou, Ondřejem, s Alexem. A ještě tady je Honzík. Ahoj. A ještě čekáme na Julii Gregurkovou. Yeah. Vlogísek přece ne. Už jedeme vlakem, mysleli jsme si, že to Ondřej nestihne a teďka krásně papá KFC. Ahoj. Chceš přečíst dnešní citát? Jo. Takže, Pro diváky. you can make many plans, but the Lord's purpose will prevail. Nech diváky, ať si udělají vlastní názor. Tam nevejdeš. Já to neřeknu. To jako když Trump strká do 13. Netanyahu! My jedeme kolem fakt velkého rybníka. Velký rybník, fyzi. Vývodník jsem ještě neviděl. Koukej tam. No tak to jsem teda opravdu nečekal, Říťo. Alenko, kde jsme teď? Ve Vyšším Brodě nad klášterem. Jsme na místě destinace, místo setkání. Běžmová, co to děláš? Chtěl jsem se podívat do koše, protože tam je plná flaška pivsona. Lidičky, právě jdeme na penzion a potkali jsme tady tuhle krásku. Byla moc krásná, je krásná. Byla pořádně tlustá. Ale zmizela. Za tebou. Čau kočičí. Tam tma. Bojím se tmy. Ale koukejte Elišce na nohy. Oh yeah. Ty vole. To je pro gunery. Protože ta střecha určitě bude měděná. To je hustý. Jo, to reálně může být z toho, jak je to měděný, tak to teče. Hej Eliško, čím co tam je? Co bys tam dělala tam nahoře? Já bych řekla, že to je nasraní. Myslíš? Jo, karkají z okna. Výsernice. Výsernice. To je fakt pěkný, kurva. Fakt pěkný. A Alenka, co dělá Alenka, vole? Loví tady zasraný Pokémony, kurva. Lidi, pík grafického designu. Ale tady to podle mě fakt tolik nevadí, když to mají lidi číst jako třeba když jedou autem. No, já vám nevím jako. Pár loků vína Ne, to nejsem já. bude nám prýma. A ty máš nejspíš problém. Já si kopala lentilky. Tak Eliško, tak je. První den za náma lidi. Je to super, tady si strkají prsty do prdele. Jak hodnotíš první den? Ale, Co to bylo jako mogování? Moc ti to nejde. Vypadáš jako kozel. hele, Jučo, vstávej. Když vstaneš, dostaneš burák cukru. Síla přátelství lidi. Julčo, vstávej. A po otvorení skladujte v chladničke. Krajina pôvodu Německo. Krajina pôvodu Německo. Takže já navrhuju. To je dobrý nápad. Eliško, kde jsme teď? My jsme na Epsteinově ostrově, lidi, hej. První dotyk s vodou, lidi. První dotek vody. Si teda nechci dotýkat, tak to tady pláme. Tak co, Alenko? No, je příjemná. Ondřej je na mě naštvaný, že jsem řekla, ať jedeme v 8, aby jsme tady byli před 11. A ono, protože jel ještě autobus, který jel, kdyby tady přijel v 10:47, já jsem nevěděl, jak to tady vypadá. On se nepokadí, on bude On to- v pohodě. Jo, a stejně tady budeme jakože je to tady krásný. Alexi, natáčíš takový ty candid videa jako s tou mrtvou manželkou? Víš, na začátku filmu, jak umře vždycky? Alexi, nenatáčej mě. Alexi, nenatáčej mě, svět je krásný, dívej se radši do přírody, Ty než vole, aby si koukal na Lidi, mě. a jo, vám ukážu přírodu, čím to na to. Alenka běží, lidi, Alenka běží. To je láska. Nasranej, ale má dobrý plavky, týpek. Proč je Ondra naštvaný? My jsme přijeli moc brzy a on nerad je někde brzy. Hej Honzíku, kde jsme teď, kámo?
Bystrou báby. Bystrou báby. Nádherný, do prdele. Večné válce opustil tenhle svět. Bacha, ať ti tam nefouká do vlogu. Dofouká. 60 fps, to jsem nikdy neviděl. To já nemám takovýhle mobily. Jsme tady lidi, Rožumberk, Rožumberk, Rožumberk. Kde jsme teď lidi? Prdeli. Jo. Rostou bodláky. Jak by si ohodnotil náš první jez? Ale trochu to ťuklo o ty stěny. Já jsem ti dal třeba málem do držky tím. Trošičku, no. Ale úspěšné, úspěšné! Ty to umíš? Wow. Ještě další? Frenťák, ty vole. Kam jdeme, Alexi? Nekoupit. Nakoupit? Biologika. Těším se velmi. Koupím si Coca-Colu Zero. Alexi, ale věděl jsi, že ti to kurva rozpustí kosti. Já, My kyselina fosforečná. co si myslíš, že jsem? Vypadám, že poslouchal grznára. Úzký zuby, ale actually jako taky selena fosforečná, pokud ji dostáváš ve zdravý míře, tak ti naopak buduje jako ne. Biologika. Já mám to, repelent. Díky, Julčo. Jdeme. Honem. Takže stala se nám taková příhoda. Chtěli jsme spát tamhle na té louce, ale přišel za náma pán, že tam spát nemůžeme, protože tam není nouzové nocoviště, že jenom tato boura je nouzové nocoviště. Ale na mapě bylo nakreslený. To je Ano. jedno, to se na to nikdo neptá. Takže se teď nacházíme hrozně moc daleko od civilizace a jsme tady my 4. Alenka a Honzík potřebovali kemp, takže ty jeli s lodí a s barelama do kempu. Ze zdravotních důvodů, ne, že by byli jako slabí, ale zdravotní Ano, důvody. ze zdravotních důvodů. Takže se právě teď nacházíme já, Eliška Valčíková, moje asistentka Julie Gregurková, vydřiduch, ale dobrý grafik, Alexandr Kazecký a nejlepší háček tady na rafty, Ondřej Liška, vlastně ten nahoře si vybaluje spacák. Protože se tady nachází osa. Po jednom vždycky jako. Jednou z nevýhod tohoto místa je, že bohužel nahoře je vozí hnízdo. Ale my nejsme z cukru a nebojíme se hmyzáků. Já se Jak bojím. můžete Tam vidět? jsou. Jsem pokousaná. Odvoz. Jsem pokousaná. Ale i přesto mě nic nezadrží zpátky od pravého kempování. Takže, co teď děláme? Teď jdeme dělat večeři, protože jsme ženy. Rustikální bageta z Alberta. To je velice rustikální místo za mě. Souhlasím. To vole Peter Kopy, type shit. napsaný. Tak jo, Alex je hodnej, jsi hodnej. jsi hodnej kluk. Tak, Nevím, jak každý to dostane čtvrtinu, takže třeba takhle. No. Děkuji. Jela, hop. Co by ti v pravěku neprošlo? Zradilo nás To to. je tvůj okraj. Ona je tam ještě jedna taková svině a ona... Je kápa. No ty vlastně, oni vypadají hrozně uklidněně. To je optimální. Ale teda... Sere mě to fest. Ty vosy. Jo. Pánové, Tak. večeře je na stole. Takže vy máte tady ty okrajové. Ondro, ty máš tady ten hezčí trošku, protože si Je. donejknul olivy. Ale jak si tenhle ten chudej zmrdeček je tvůj. Úplně v pohodě. Julčo, vyber si. Ty vole, tak jo. Ten děkuju. Drahí nebeský rodiči, já bych chtěla poděkovat za tohle jídlo, které nám Eliška připravila. A doufám, že nás posilní na dnešní celý večer, který nás čeká. A to jsme měli kurky z rodiny Ačů. Dary, dostali jsme dary, Už to neoverpushuj, Který Eliška. nám dal velký špagetové monstrum. nepřijde. Jak mám chutnalo, šéfe. Stálo to za hovno, děkuji za optání. Jirko, je to dobrá šlichtička. Jo? A jakou by si tomu dala známku jako ve škole? 5. Jako v Rusku. Tam je 5 nejlepší. To není naše. Ahoj, dobrou noc. Jo, to má hrozně ty Ale si tady baterky, že není natáčíš taková úplně jako bílá hrozně. Cože? Natáčíš zadek, ale... To se stane, že si spletu prdel a obličej, no.
Čau lidi, jsme tady, jsme stále, jak se tady jmenuje, chata, můžu tomu říct chata. Útulna, jsme stále na útulné. Byla zima jako piče v noci. Teď tady Eliška je pan Peřinka. Zahlídli svět, mají na duši vrásky, tak málo je lásky. Jo, abych si dala šlíšky s mákem. Šlíšky s mákem. Peníze nekoupíš. To si nekoupíš. Štěstí. Za peníze. Jo. Co byste dělali, kdybyste měli v mrazáku 4 kg masa a jenom 100 korun na účtě? No a když se uvaříš, tak nemáš jak zaplatit ten plyn, ne? Ale ty jsi vegetarián. Prodej. Ekopelevy? Cože? Ekopalivo, teď. Ekopalivo? Brigety? Briketa? Šojgu, Gerasimové, to je moje zasraná munice, pojď se na ty chlapy, všichni jsou kurva mrtví. Alenka chčije a kouří. Takže ahoj, vodácký log, číslo nevím. Jsme tady v plné sestavě, nikdo se ještě neutopil. Tady si můžeš prohlídnout Jedeme. Ty pičo. Teď. Jo. A teď jdeme soutěžit tady. Myslíte, že vyhrajem? Jo. Myslíš, že vyhrajem? Vyhrajem to? Vyhrajem to! Jedem. Lidi, řekli byste, že toto je dokonalý zážitek? Dokonalý nábytek. Všechny mi záběry končí na tobě, Julčo. Wow. My jsme kam... Krása. Budeš mít úplně hezký fotky, Alenko, když se udělají screenshoty z toho. To je jakoby jejich Mně se nejvíc líbil Krumlov a spaní s Eliškou. Mně se líbilo, když Alex se brodil v řece, to vypadalo jako úchyl. Mně se líbil Honzík, ale lže. Líbil se mi Krumlov z vody. Mně se nejvíc líbili lidi s trčkem ortelu a spaní v nouzové budce. Mně se nejvíc líbila Alenka a příroda. Tak ahoj! Ahoj!